Ahoj, ahoj, vítejte u dalšího videjka ze hry Derailvery. Máme tady další díl a rovnou upozorním na to, že je nový update, verze 9.4, spousta věcí opravených, hlavně využití ramky, většinou načítací věci ohledně terénu, nějaký zvuky se opravily, spousta oprav byla na parní lokomotivě S282, kde to baštilo moc uhlí a moc vody a všelijaký jsou tam problémy s texturou u této parní lokomotivy, takže tam bylo nejvíc oprav asi u této mašiny. Potom se snížily ceny těch nových lokomotiv DM3 a DH4. Já jsem si nestihl ani zapamatovat, kolik to stálo předtím, takže nevím, jestli tam poznám nějaký výrazný zlepšení. Každopádně měla by být hra optimalizovaná, vývojáři hrozně děkovali za zpětní vazby a hned se zabývali problémama, který teda ta rozsáhlá aktualizace způsobila, a to, co teda šlo jako rychle odstranit, tak to s tím si popasovali rovnou. Tak toliko asi teda k tomu updateu. Víte, že načítá poměrně docela dlouho. Jsme hotoví. Výborně. Bylo tam nějaký problém s načítáním zakázek a takovýhle, ale to se myslím týkalo vojenských oblastí a tam my ještě nejezdíme. Takže to jsme taky ještě neměli možnost ani zjistit. Tady, no jasně, tady mě na to upozornil Honza Kořeněk, že u toho gauče je celouka spát, takže možná, jasně, on může přeskočit noc. Normálně, když se vám nezdá, že byste nechtěli z noci, tak si tadyhle můžete odpočnout ta sračce a můžete se vychrápat. Podle teda Pavlíka Vojty by bylo možná dobrý, nebo podle Paťáčka to bylo, si myslím, jistý, buď to byl Paťáček nebo Pavlíka Vojta. Bylo by dobrý, kdybychom se prý zase projeli. My jsme se jeli někam podívat ven, na nějaký další nádraží, jestli ty změny se projevily už i tam. Tak, lokomotivu tady podle mě takhle hrozně nechlasil ten štěrk. To tam taky bylo obsaný, že spousta zvuků se opravily. Takže ten štěrk podle mě nekvákal a ty uvidíme, až odsaď pojedeme, jestli budou řvát zase ty cerčci tak hrozně, že překřičí i tu lokomotivu. Tak tu lokomotivu si teda teď brát nebudu, já jsem si jenom přesvědčit, jestli opravdu je tady. Vnitř je čornu. A půjdeme se teda podívat, co nám tady nabízejí za práci. Tady někde by měl být ten budník, já jsem před chvílí ten majáček bych přísahal, že jsem ho viděl. Ale už ho nevidím. Ztratil přístavu. A, tam je majáček. Měl překryli ty budovy tady, které vůbec nevím, jestli tady teda byly. Takovým počtu ještě. To si minule nevšim, ale původně tady určitě nebyly. Akorát nevím teda, jestli nepřišli v té 9.3 spíš. Tak, shunting my jsme tady nějaký měli, to teď teda nebudeme dělat. Tady je všechno dlouhý jak blázen. Posun. Vidíš, tady se píše posun a já už automaticky čtu shunting. Jak je ten rozdíl mezi... Je, už to vidím, on vlastně jede. Po přetah je prostě asi převoz vagónu. 79 minut, ježíš Maria. Čím to bylo? Tečkem. Co máme tady třeba? 76 minut, protože je tak dlouhý všechno. 102 tun, 76 minut. Potravinářský podnik? To je jako kde? Jo, pozor, tady na mapě už jsou jenom zkratky. Tak my se budeme muset ještě naučit. Potravinářský podnik je FF, to je tam nahoře. To bylo Goods Factory, ne? Nebo co to bylo? Food Factory, FF, Food Factory, jasně. Good Factory. No je fakt, že z toho přístavu je to teda dálka. Já bych možná tamhle do toho... City Soundwest to bylo, CSV to tady je. A jmenuje se to město jeho západ, teda dobře.
Tohle schovej. Trošku mě děsí teda samozřejmě, že je ta tma. 92 minut, ještě delší. My jsme prodloužili ty časy těch zakázek všech. Možná proto, že se tam teďko odbrždujou ty vleky a všechno. Já nevím, no, co si vezmem. Přetachropný vrcever. 114 tun. Ropný vrcever, to je... Co by mohl být ropný vrcever? Tadyhle. To je tohle, jo. OVN je ropný vrcever. OK. OVN. My jsme museli tady, no, vyprčet odsaď. Vzít to tadyhle kolem... tohle asi byla farma, ne? Je to jmenuje teď po SM. Ocelárna, pardon, tak farma je tadyhle vedle. Jo, farma je FM, tohle je ocelárna. Tady tudy přes ocelárnu a tady nahoru do ropního vrtu. A z ropního vrtu bychom teoreticky mohli příště vystřelit zase s těma plnýma vagónama. Kde to je? Kam jsem to zahodil? To nezní úplně špatně, ne? Cisterny. Tak já si to tady položím. A půjdem se po nich podívat, ne? Tři bílý a žlutá s proužkem. Abych čekal, že buď budou tady. Budou tady, anebo o tom nahoře, hele. Tady to nevychází. Tady jsou. To mi našel. Repráky hír. No tak ano. Tak lokomotivu máme. Popravenou dotankovanou. Asi pro ně dojdem, ne? Je daleko, jo. Tak. To bychom měli. Všechno je to popřehazovaný semka. Tady je to taky dobře. Tady nevím, jestli je to dobře. A my máme další lokomotivu, ale ta naše je v té garáži. Si to nechci úplně ne, zjednodušovat, protože bych si bral kde co, já mám rád, když jedeme s tou naší. Tady nic. Tak jedem, jo? Počkat, jedem. Kde jsme? Musíme to přijmout taky. To je super, že jsme se rozhodli, ale... ten barák zase doprčit. A nemůžeme skrz texturu. Tři. Tak to vezmeme, ne? Maximálně to nestihneme nebo něco, ne? Dávej, ukáž. Tady to patří přesně. Je brdě dobrý. Doprav, no je to Gčko, no. Diploma. Pojedeme teda v noci, nekoukal jsem na předpověď počasí, škoda. Možná jsem se měl radši přesvědčit, jak bude. Každopádně tady si vezmeme... Jsem říkal, že tam nebudu skákat, že jo, pardon. Takže jdeme tady. Pak horší je to za jízdy, jo, to jako za jízdy nic neslibuju. A takhle, když tady stojíme, tak bychom mohli... Tak, na to nahoď. Tak, jsme teda takhle otočený, takže se zajedeme otočit. Jsem si zapomněl, jak jsou ty klávesové zkratky. Tady se přidává rychlost úplně. Teoreticky, jo, ruční brzdu bychom mohli povolit. Tady v klidu, kámo. Tohle brzdu. To nestihne. To je lempl. Stihnu. Já se asi musím osvojit znovu to ovládání, protože to je peklo. Že ji můžu otáčet takhle, můžu. Ale to trvá 150 let. Kde je ten budík?
Možná to dělám dobře, že ji potřebujeme otočit, teda. Myslím, že jo. Ono teď trefit ten... ten výjezd. Ukaž, kde jsme. Tady se potřebujeme podívat. Jsme nevykolejili. Jakou udat? Výborně. Ukaž. Jdeme. Jdeme si pro ně. Mu zašla to otvrčka. Slyšeli jste to, jak přestal? Takže. Já přemýšlím. Teď jsem se někam portnul, to jsem nechtěl, pardon. Takže. Tady, jo, tady se zrychluje. Tohle je brzda. Teď jsme odbrzdili malou brzdu. A kdybych čekal... Jo, já měl připlouklá vesnici, tak proto mi to nefungovalo. Takže jdem. Jo, samozřejmě světla. Tady zadní. Tak. Takhle si teda, to je vidět, tak nic úplně. Je to ještě. Dálkovky nebo co to je. Nahneme tu rychlost. Teď budeme tady někde přejazdovat výhybku a pojedeme zpátky. Než si vzpomenu teda... Jo. Tady je malá brzda. Je to není ona, tady co potřebuji přehodit. Kterou než jsem zareagoval, tak vlak odjel. Do vedlejší vesnice. Takže dobře. Tak, odbrzdíme. Přepneme zpátečku a jedem. Bych si měl správně přepnout světla dozadu a takhle to otočit. Jo, protože si to couváme, ale aby jsme viděli dozadu. A děsí, on se vždycky jako rozhuláká, já mu dám jenom lehce. Jo, teď jsem sundal ten stupeň a to byl vlastně ten jediný stupeň. Nám to klesá. Nevadí, že máme praskou žárovku nebo něco. Ukaž? To nemám šanci vůbec takhle zatmit někde. Prostě přehodit výhybku včas. To mám. Na další stupeň už to nejde. Už je maximum osvětlení. Takhle zase přidáme trošku. Tak. Tady je výhybka. Jo, tady potřebujeme obočit. Právě. Chudinky kola kvílej. Tady. Jo, jdeme dobře. Tady taky potřebujeme doleva, tak dobře. Jsme si to připravili. Není na dobrou příprava, to říkám furt. Tak a teď tady bude nasekáno výhybek. Potřebujeme až úplně doleva. Teda doprava, pardon, což teda máme přirozený. Takže dobrý. Takže tohle teď nepotřebujeme a musíme se zase... brzdička. Samozřejmě jsme to přepálili, že jo, to je jasný. Jako zvuky tomu udělali perfektní, podle mě ještě doladili teďko. Zvuky těch brzd, krásně jsme k tomu dopluli. Tady nejsou dveře. Necháme to zabržděný.
Jdem se na to podívat. Jo, brzdy jsou odsaď. Ukaž. 459, jo, to je on. 459 a končí 815. Výborně. Našli jsme náš vlak. Jsem rád. To je první cesta k úspěchu. Zapřáhnout si správný vagón. Tak, to máme, to taky máme. Další. Má to tady takhle foukat? Asi jo, přáhla na první, jaký mám. Tady to teda odbrzdíme. Já nevím, no, jestli teda je to pravidlo už, že jenom jeden vlak, jeden vagón. A já se můžu pojít vlastně do té, do kabiny. Tam totiž, když se pojáte do kabiny, mám to... Nejdu dveře. Tam vám to ukazuje. Na těch brzdách. Něco je špatně. To je super. To je všechno v řádku. Obávám se, že jsem asi neměl mít ty dálkový světla. Tady zrovna puštěný na to nádraží, jen proč ověřit. Hop. Výborně, tady svítí červená. Tady máme krásný dálkovky zaplý, že prd vidím. Já myslím, že není čas ztrácet čas. Palivo máme, volej máme, teplota v pohodě. Já si myslím, že jsme ready. Jdeme dopředu. To byl jenom lehce, jo, první stupeň. Co vůbec vezem? Jsme prázdní nebo? Přetah. Přetah to zní jako, že tam nic není. Tak, ropný vrt sever, tady pak B2S. Se pak někde podíváme. Potřebujeme... No, to je super, ale tady, se to, tady jsou ty zkratky úplně stejně jako předtím byly. A my jedeme teda... Tamhle, to je OVN teda. To mám tady napsaný. OVN, takže OVN je tady až tady. A kamže to říkal ten pán, B2S. Péčko je úplně rovně. Druhá zleva. Tam se to letí takhle. B2S. Tak jdem. Teď jsem přidal a vůbec bych to nepoznal teda. Já doufám, že to je taky není přidělný řazení nebo něco. Kabinový ventilátor, to jsme, aha, my jsme ho vypli, tak teď si zapneme, ať tam není horko. Jak jsme na tom rychlosti? 30, ok. Kolik to váží? To je 100 tu, jo, 114 tu. Jo, to je dobrý. Jedu kola, nepískám, baterku jsem si nekoupil, sakra. To je boží. Vytáhnete tu hlavu z toho okýnka a ono to fakt má ten zvuk. Ale rovnou teda říkám, že nevidím vůbec nic. Nemám vůbec představu, kolik je hodin. Jestli máme aspoň nějakou šanci, že se rozední nebo něco takovýho. Vůbec nevím. A jestli tohle je to, co tu uvidím, jako jiný. To už teď říkám, že mám strach z té cesty. Kde jsme? Tady nádraží, tak budeme vyjíždět. Bude. Já si to pak vyřídím s tím, kdo říkal, že bych chtěl, aby jsme se jde podívat někamhle. Co tady chlost? Ale v klidu, počkej. Jde bez otáčka jak prase. Jsme asi pozdě, co? Topli. Jenom trošku jako přibrzdí lehké. Ne, že bych měl strach, ale bojím se. Tady pade. Pade a budem stoupat. Takže pojď můžem. Můžem, pojď malá moje. Teplota.
Nebylo to tady minule, jsem koukal, že přišel ten útra letla nahoru jako prase. A tady je to nějaký víc zarostlý, než to bylo, ne? Tady byly... Co to bylo? O, něco jsme přejeli. Bože, to nebylo nějaký zvířátko. To se nebude. Toto prší? Jako vážně? Hned první jízdu a ono prší? Ty radši, tady. To moc nespíraj teda. Zpomalujem. Haló, kopec tady je. Chceme přidat. Takhle, stírače si teda rozhodně nepamatuju. Toho manuálu. Už to stírám tady dole, kdo to bude stírat tady nahoře? A nemyslíte si, že budu fakt tady takhle sedět? Koukat tady tudy. No tady tudy, že ta stolička není, jo? Ale u nějaké lokomotivy tohle místo zrovna je. Mělo by se asi tady, jo, tady vidíte, levou rukou se ovaná, tohle pravou rukou brzdy, tady by asi člověk takhle měl dřepět, jo, ale bych nevěděl vůbec nic. A možná bych tady vypnul to osvětlení kabiny. To mohlo být lepší, co? Tak když jedete v autě, tak přeci taky nesvítíte, že jo? Nejde, tohle by lepší, přesto nemám osvětlený. Musíme hlídat tady tu teplotu, na to leze nahoru jak prase. Jsem podcenil ten start tam, ale to už. Musíme ji přikrmit. Tam jdem. Doprava. Mapu bych si mohl tady položit, ale to bych není vůbec neviděl. Výborně teplota. Už jsme v Rici. Teplotou ještě jsme pomalu ani nevyjeli. No, tisnavu. Ale stačilo, ok, jeden stupeň jsem ubral, jakože tý rychlosti a už to, už to rozhodl. A pak vám, jsem v tom tunelu, pojď sem. Zvuky jsou fakt boží, doporučuju. Koukal jsem, že třeba Marťas od nás neodolal a pořídil si taky už. Má nevýhodu, že mám na stranu přátelí, který jsem viděl, že přikoupil do knihovny. Že to taky pohltilo, paťáček je podle mě tak nalomenej lehce a hříbeček už taky je nalomenej. To byl blesk. Já se už povolím, počkám. To bylo? Já jsem slyšel nějaký zvuk. Ještě je to nějaká survivalovka nebo hororovka, že by mi tady pak vítali třeba netopíři nebo něco. To bylo moc tak. Ale teplota dobrý, pojďme to trošku přikrmit a tam dojedeme aspoň nějak normálně. Vzíme teda na další křižovatce, pojedeme doleva. A pojedeme teda přes tu slévárnu, no. Neboli Steel Mill, proto je tamto SM. Ten, kdo do toho bude hozenej, takhle. Může nově teď češtině. Mě nebude jako chápat, zkrátky nebo něco, ale prostě má celý český, takže to je samozřejmě výhoda. My, co jsme ten začátek absolvovali v angličtině, musím říct, že podceňuji tu češtinu, protože prostě pro mě to bylo jenom zelená zakázka, žlutá zakázka, červená zakázka, a vůbec nemusím. Ježiš, mezi žlutou a zelenou jsem podle mě vůbec neviděl rozdíl, co to jako je. Nebo za rychlost, vůbec, je to někdo? Ten, kdybych potřeboval Waze, ten by mi ukazoval tady trochu dole, by mi ukazoval, kolik se tady jsou. 7.5, jo. Hlavně, že by teď pískali kola. A rychlost bude klesat, takže tady se nikam nežel. To nemá vůbec cenu zrychlovat, protože na chvíličku budeme stejně vrtit. Hej, ale vypadá to fakt boží. Takhle, jak je ta... To bylo. Jako je tam tak vstupně ty tmy, jsou evidentní, protože v tom přístavu podle mě byla ještě větší tma. Takže bych čekal, že se na něj koupí hodinky. Myslím, že inventáře standardně nejsou. Ne, kompasy, no.
Někdy se nekoupí hodinky, takže pak člověk jako ví furt, kolik je hodin. Akorát teda... Já podle toho počasí, no teda podle tmy, že se rozednívá. Pomalu teda. Jenom pětek se tady může, jo. Vůbec ne. Kdybyme na tom křížení. Tak to musí je volídat. My jsme se drželi vlevo. Tady bude 6-5, ne? Já doufám, že tam ty zvuky taky takhle máte skvěle. No, já mám tady. Ani nevím, vlastně, jestli mě slyšíte, jestli to není tak náhlas, že... Jste mě neslyšeli. Ano, křížení za 400 metrů a máme 40. Tak vyhoď tu rychlost a uvidíme, co se stane. 45 by bylo optimum, možná trošku bude muset brzdit. Čím větší obtížnost, prosím vás, tak tím i reálnější to, že prostě fakt vykolejíte, jo. Takže podle mě tam pak ta rezerva, jak my vždycky říkáme, 45 dobrý. Pak podle mě rezerva už není možná vůbec a normálně to vás to vykopne z těch kolejí. Máme teda přehozeno doleva, což je dobře, si myslím. Jo. Horem nepojedem určitě. Tak, musím se tam objíždět radši v Berlej tudy. Jenom pětek. Stoupání, tak pojď. Dobr. Vůbec nevidím na ty brzdy, teda jak je tady tma nevnitř, ale myslím, že vidím o to líp ven. Chci jezdit furt jenom tunelem. To je skvělý zvuk. Ještě jsem zvědavej, tady to myslím nejde, ale některá lokomotiva, co jsem koukal, tak umí odevřít okýnko normálně, že se jako odčoupnete. Tady ta animace chybí, jenom odevřet takhle vlezete ven, ale já bych si mohl zkusit s dveřma. Jo, bude to. Byl jsem vevnitř, ale mám dveří dveře. Dobrý. Dobrý. 7 pětek. Máme 40. Chová se to úplně podle mě jinak. Dokonce teď vidíte, jak se to hýbe? A už jsem vám to řekl minule, že se to krásně klání, jak jsou ty kole zvlněný. Vypadá to stokrát líp, předtím to bylo takový víc statický. Teď si jako fakt vychutnáte ten pocit, jako že tam vpůsobíte. Mám už pusedem nějak hrozně rychle. Hlavně už podle toho zvuku, jo, předtím ten zvuk byl takový jednolitej. Teď krásně slyšíte, jak to prostě přidává a... Mám jako lepší pocit z toho, z té rychlosti. Vůbec jsem nestihl sledovat, kolik tady máme jet. Usuzuju jenom podle těch kníkaných kol, že se mu to nelíbí, že jedeme moc rychle. Důležitý je si pamatovat, že na Ičku mám teda brzdu malou, ale já bych potřeboval jako spíš velkou, to je Učko. Jo. To je Učko. A my jsme kde? Kde budeme mít zatáčku, že? Malou brzdou lehce jenom. Tamhle se napojíme a... Za chvíličku jsme ve slevárně. 6 pětek. Museli poštěrovat nějaký výkon týhle lokomotivy, to není možný, takhle perfektně nejela. To jako vůbec. Můžeme 80 dokonce prej. No... Teoreticky... Tady bude krásně novinka, no mohli bychom to zkusit, ne? To umí. V klidu. Nám vyskočí motor po 20. Ale víte, že ono fakt jako jde nahoru?
Ta najednou má sílu. Měl předtím nějakou demoverze. Nepamatuju, kdy naposledy jsem s touhletou lokomotivou jel takhle rychle. Necháme to cvakat asi jenom až úplně na ten třeba druhej. Takovou udržovačku. Stejně tak tím budeme brzdit, to je jasný. Jo, vidíte, že už začíná být vidět. Takže podle mě fakt ráno. Vidím hlavně, že teda furt letíme těch 70. Ještě furt dobrý, tady je 8-5. Ale to už v podstatě na volnoběh, jo, já už jsem stáhnul výkon. Jakože úplně, teď vlastně úplně, to slyšíte i ten zvuk toho motoru, že úplně padnul. 7-5, takže stejně budeme muset brzdit za chvíli. Já nás to prostě donutí zpomalit až zabrzdit. Už je 6-5. No úplně se to brutálně ovšem. Až povolíme tu brzdu. Jestli to je projet v 6-5, tady je tak dobrý. No vidíš, tady už můžeme zpátky se 8-5. No a jsme... Máme radničko, za chviličku lítneme do slévárny, učíme dál. Lehce teda přidáme. To je jak na vodě normálně. Připravám. Pozor, tady. Kde jsme, onem, vyhodit rychlost, jedeme z kopce, není potřeba utrácet. Tady se nám to rozhejbe samo. Ještě pohlídat tu rychlost, kterou vlítneme do té slévárny a je to v pohodě. Tady prý 9-5 do konce, takže dobrý. No. Pršet taky pomalu přestává. Tady jediná textura, která mi přijde, že prší před lokomotivou. Možná to zkusíme vypnout, ty stěrače. Stěrač. Tak. Uvidíme, jestli se začnou nějaký kapky na okně. Myslím, že ne teda. Až. Ty jo, normálně projíždí rychlý Praha-Brno. Přes pětek, brzdíme. Brzdíme nebo vyletíme? Ještě brzdí. Takový ty výpce tady. Dobře, tak vezmeme velkou brzdu. Dobrý, stačí. Vzduch. Se dofouká. Jedeme dobře, doufám. Pětek, tady čistý průstřel, takže dobrý. Jo, pade, aha, tak to ne, nezrychluj. Už tady pade. Kvůli výhybkám. Musíme malou brzdu jenom. Vím, že se nějak jmenujou, ale si to nikdy nepamatuju. To není malá a velká, ale nějak se jmenujou, že jo. Tady taky prostě je prostě nastavený. Jsme teda, projíždíme teda slévárnou, takže si můžete kochat, jak to tady je změněno. Tady přibyly určitě ty nákladáky, ty tady nebyly. Tam ty návěsy taky vedle. Nějakou ještěrku jsem tam viděl. Pade. Máme taky návěs nějaký novej. Jedeme hezky, volnoběh. Teď jsem tam zařadil tu rychlost. Tady to nevypadá, že by se nějak extra něco změnilo, kromě těch doplňků, jako jsou auta. Teď
mě dopředu, co? To by viděla moje žena, tady říká, že se asi kocháš. Takže frčíme dál. No tam my už pak projedeme jenom rovně a... jsme na místě. Vůbec netuším ty ty stopky. To, aha, počkat, pozor, to nebyly vlastně hodiny, to byly stopky. Že jste si mohli jakoby na stopkách zapnout ten čas, když jste vzali tu zakázku, abyste viděli, jestli to stíháte nebo ne. Tak tady jdeme dobře. 7.5. Jsme v pohodě. Já teda pozdravím s dovolením ženu. Ahoj zlato! Tak je náš signál, ona ví, že to mi háří rukolo. Pokud teda byla doma všem. Tak, vyhodíme tu rychlost, protože jsme se rozdělili jako blázen tady z toho kopce. To je brutálně, 7.5 tady ale povolený, takže dobrý. Aby jsme měli v pohodě ustát. Máme tu menší klesání teda. Pojedeme přes vodu. Jo, to dáš. Já ti věřím, tady už je 8.5, tak pojď. To je vždycky ten zvuk, jak to cvakne, to je když přebíjí brokovnice normálně. 7.5 tady povolnej, bude stoupat ta rychlost. Jaká ta loďka mi tady chybí. VTS-ku taky jezděj. By mohla být i tady. Tak, Bčko. B2S, to je doleva. Druhá. Druhá zleva. Tohle jsem chtěl. Teď už nás nic nečeká, tam je výhybka. Takže teďko se budeme držet vlevo. Další se budeme držet vpravo a jsme na místě. Tady můžeme kilo. Už kilo. Tak pojď ukaž. Takhle děláme machra, že už máme prázdní vagóny, jo. No, tamhle už je 9.5, tak se se uklidní, jo. Nevím, kdo to bude platit furt. A palivo. Ale je to boží. Ten pocit z toho, že se ten vlak fakt rozhybí, víte, jak se to je skvělý. To je super udělané. Nevím, kolikátej to je díl už. Jinou mi verze, jestli třetí nebo kolikátej, a já jsem stále v úžasu. Pořád se toho nemůžu nabažit. Asi dobrý, no tady taky 70. Myslím, že je mu na chvilku bude zatáčka a pak nás čeká ta výhybka. Tam sice jedeme rovně, ale u té výhybky vždycky pozorujou, že má zpomalovat. To myslím necháme takhle a budeme všichni spokojení. To znamená, proč tady je to napětí. Jako mi hlídá, když je zhasnu, tak možná nemuseli svítit těma dálkovým hlavě. Takhle není svítění, no má je. To je... to bylo 70, co vidíte? Mám to všechno, ne? Tady. Tohle je, jo, tady je ta zatáčka, ale tady žádný omezení nebylo. Předpokládám, že těch 7.5 je v suchu. Uvidíme. Tak trošku pomalem. Přijede ti, že je dost ostrá ta zatáčka na to, že 7.5. No tady ty 6.5 dokonce. A výhybce. Jako zvuky jsou tady perfektně úplně doplněný do čumem. Mě vůbec ani nenapadlo, že v té hře předtím míň nebo něco, jo, ale teď je to teda musí být perfektní. Jestli tenhle update něco perfektně zvládnu, tak jsou to zvládnu. Jo, zrovna máme, čím je. Ale tady stovka, tady 60. Že tohle to vůbec nevyřešili, tady odstranili. Tady ty zbyteční rychlostní cedule. Dobrý, jsme tady.
teda se držíme vpravo, což máme, a je tam povolený 6.5, taky máme, tak když jsme tady dneska už jednou jeli. Tady pádem teda, no. Tak stáhneme rychlost a uvidíme, co se stane, už to klesá. Tady nějaká, jsem nechtěl, brutální zatáčka, není, ne? Jo, ale my musíme začít řešit ty výhybky totiž. Že bychom tam možná neměli vlítnout úplně. Takhle. Tady jedeme takhle. Ty blbě asi, že jo? Jo. To vidím. B2S je tamhle. Zdraví kam je nervu. Se podívám, jestli se to dá projet skrz tu garáž. Jo, dá, ale připojíme se tamhle nahoru a Bčko nejde projet, takže zpátky musíme. Jsem přesně nevychytal, že jsem se měl uskromnit rychlostí. Čekáme, se nám to dofoukne. Foukej, už to frčí. To hrneme zpátky. Potřebujeme sem. Ale říkám, tady je to dost plný. Že tam asi zacouváme. Asi jo. Kdybych nebyl já, bych neměl aspoň jeden chaos. Po cestě. Takže samozřejmě vykládka, protože na nákladce to bylo v pohodě. Tak tam potřebuju, jo, takhle okolo, to jsme dobře. Tady jsme taky dobře, takže jedinou, kterou jsem zblbnul jíp, byla tato. Jak mi to napadlo? Já jsem si nepodíval, že to je jasný tady přeci. Tak stojíme. Předu. Potřebujeme tuhle teda. Tak. V pořádku. Jsme se dofoukali. Vemte si taková blbost tady a o jakou dobu už mi to teďko zbrzdilo. Už jsem v podstatě tam mohl být projetej. Jo. Mám pocit, že se nehejbali dřív ty těžební věže. Byly jenom jakože vyplý, vypadá dobře. Tak ty vagóny trošku potlačíme, no. 2S. B2S, ano. B. Krásně to objedem. Nachováme tam. Musíme tiptovka, decentně, jinak to tam poházíme. Ještě otázka teda, jestli se tam za tím Bčkem, jestli je to dostatečně dlouhý, aby jsme se tam nešli ze vším. Už jsem tady jednou byl teda, ale pamatuju si. Jo, protože tam je to slepý, tak bych se mohl zvládnout zacouvat. To nevím, jestli jsem narvu 4 vagóny. Zase by se nějaký inženýr. Třeba až kvůli výpce. Jasně. Pomalu jako začne brzdit lehce. Ještě můžem kousek, jo, ale my budeme muset kousek, protože mám pocit, že jsme za ještě. Jsme podívat. Kde jsme za? Co za zvuky? Co nebudu bát tady? Tak, jdeme ještě teda kouře dopředu. Můžete sázat, ne? Jdeme. Můžu nechat takhle jet. Bezpečný. Ukaž.
jako půjde. Ale nevykopl nás to. On by se hned vrátil, býval, totiž kdyby to nešlo. Kontrolujeme, jo, jsme za, dobrý. Šejný. Tak, brzdička. To to možná jako ovládat taky to rukou občas, to je docela dobrý. Odbrzdit. Ne. Jantár. Zabržděno. Tohle potřebujeme, tak. A teď citovka. Kam citovka? Tady nevidím. Tady nevidím. Prima. Co chceš? Kouvat. Nevím, jestli jsou tam plně prázdní vagóny. A to je, vyhodíme to, uvidíme. A nás tam pustí kamera. My jsme měli aspoň trochu přehled. Kdy začít brzdit. Kolik jdeme? 10, to je moc. Pomalíš ještě? Když do nich ďukneme v pěti, tak to nevadí. Tak, já se budu podívat, kdybychom ho odbrzdili ten vagón. Jo, tady ještě místa. Jestli je zabržděný, jakož asi jo. Tak doufám, že ho moc jako neodhrneme, že by nám jako ujel, to bylo blbý. Ale připřáhávat si mi to teda nechci. Tak, kytovka. Jsi normální? To ti to řek, že máš jít dopředu? Všechno popřu. Tam to dělá chytře, on se chce rozjet, aby do nich pořádně žusnul. Fukuje brzdy, nebo co je? Jo, brzdy. Ne? A už trošku jsme i přetlačili a jedeme. Přetlačí. To bude bomba. Kolik jdem? No, skoro 10, no. To bych řekl, že to je moc. Je to asi byl ten náraz, když se nepletu teda. Vagony nikam neodjíždí, tak je to dobrý. Už si pamatuju, že musím zabrzdit tohle. Radši zabrzdíme i tyhle, aby neřekli. Tak. Jde tady domeček. Bude na druhé straně. Tady někde za těma. Já tady. Tak ukaž. Jestli jsme tady správně. No ti nebudu dávat mapa. A něco je špatně. Něco je špatně, ukaž. Některé vozy nestojí na cílové oblasti. Kde máš koš? Tady vyhodím. A jestli se nám do země. Že mi to nezapočítalo ten jeden tady. To stojí na půl. Opravdu. Jak myslíš? Hlavně, že jsem si to zabrzdil. Mám to připřáhnout? Aspoň takhle, aby mi neodjeli. Na vzduch prdím, ale... Kdybych je neodstrkal někam na trať. Pátečku máme, odbržděno taky, tak pojď ukaž. Jdeme za cedulu. O, to je nejdělat. Takhle
natáhneme i tu ručku tady. No. Víte co, já to možná chcípnu, zůstaneme tady mnou stát, protože už je to podle mě dobře. Pojďme s tím teda. Hop. Tu bubla, slyšeli jste to? To je ale zlověstný znamení, to je, kdyby mi to i neteklo. To je dvě esky až tamhle. A jak už jsem to koukal cedulku. Podle čeho jsem se to řídil. Jako vážně. Tak tohle. To máme ještě na kousek, ale já jsem si to zabrzdil, že jo. Já jsem si říkal, že tady vidím tu výhybku, že to je nějaký divný. Tam u toho druhého jsem naštěstí nebyl. Takže znova. Znovu a lépe. Odbrzdí to. Ručku, že jo, máme dotaženou chytně. Jako frajer, už mám všechno hotový, můžu jít. Tady to když ta cedulka není, no, to mě zmáklo, ale až tamhle. Jdem. Nevím, co bude teda tam s těma vagonama, který už tam stáli. Jestli se tam dejdu taky na tu kole, jako. Já tam budu to dostat ty svoje. A jak tam přijdu do toho kanclu, ale mi to řekne, odstrčil jste vagóny. My zabrzdíme až kubnu s náma ty zadní vagóny, že vyskočíme z toho kubu. Tak pane, myslím, že byste mohli spokojený. Už to vyhodím, protože to už tam dojede. Neza, ano? Neza, víc o tom nebudeme diskutovat. Naschle. Vezmeš tu brzdu, nebo? Zavřít. Jde se chrápat. Bude tudy do Bavorova. Tak, jsme tady po druhé. To neuznáš, tak je to šikana. Já si srandu. Přesuň vozy z koleje. G7S na kolej. B2S. Alespoň jeden vůz musí být zabržděn. Jaj. Už víte, proč tam je ten čas navíc? A mě, že jsem zabrzdil lokomotivu, co? Zajímalo, kolik z vás už se smálo, když jsem mu tak utíkal. Nemáš zabržděno. To je slyším muzika, kořínka. Ať ne, nemáš to zabržděný. No tak, pusť mě dovnitř. Tak pustě, já nejsem. Už? No, hurá. Čas pro bonus 57 minut, vidíš to, a 45 minut a hotovo. Jsme žádný Bčka, ne? Dík. Jo, teď tě budu držet v ruce, jako jo? Jsou peněžence. Nebo nejsou? Proč se mi peněženka dala až sem? Mně stačí asi jedno místo. Tak. A kompas nevím vůbec, jestli potřebuju. Ten si asi dám tady někde. Dopryč. A nebo vůbec tu pěřinku se tím užívat bokem. Ne, nechci. Autista. Protože pak musíte zmášnout ty prachy, že jo? Aby vám to, tu pěřinku, aby vám to tam přišel peníze. Kolik máme? 206 tisíc. Víte, co to znamená? Že až pojedeme odsaď. Popravíme lokomotivu, no možná vám to dá tu zakázku, uvidíme. Tam musí stejně dotankovat. Tak až pojedeme odsaď, tak pojedeme někam. Děláme kam. A klidně na přístavu zpátky tadyhle, hele 22 tisíc. A to si podle mě nám zbyde už normálně na tu. Na DE6-ku. Konečně. Tak jo. Děkuju za shlídnutí. Mějte se báječně. A dalšího videjka, nebo příště s náma na streamu, se budu těšit na viděnou.